for someone. I'm gonna go around to find another like you, love, you, love. I'm gonna take with me just everything I will need. I'm sleeping back to drink some food. Koukni. Výborně. Takže jsme je ztratili. Řekl bych spíš, že ztratili oni nás. No jo. Už se nemůžu dočkat. Rozdělíme se tady. Zvláznu se tady, ne. Pojď za mnou. Stůj, tady už jsme v bezpečí. Tak dobře. Vyndej ho. Na pozadě. Aj, to si celý. Ty zase zdržuješ, vstávej. Pomoz mi nahoru. Vydrž chvíli. Co máš, Matouši, radši? Stehínko nebo prsíčka? Tak tedy na půl, ať je to spravedlivý. Nech si ho celý. Gumový kuře. Mohlo mě to napadnout hned. Všecko musíš zvorat. Taky se můžu někdy splíst, ne? Pleteš se po každý, jaký pak někdy? Máš pravdu, vždycky všechno spletu. Obchod byl plný opravdických kuřat a ty ukradneš zrovna gumový. Máme vůbec ještě něco? Něco, jo. Ukáž. No, prosím. No, ale nechtěl bych o to přijít, jsou to rodinný památky, rád bych si je nechal. To nás neviděl. Uvidíme, co mám já. A to jsou přeci naše řidičáky na nákladě. Ty jsou nám na nic. Ne, já mám nápad.